Tak přátelé, máme tu konečnou fázi, všechno je na stole, všechno je připravené. Jsou tu správné příbory, což u tohoto jídla je vidlička a lžička, nebo lžíce a vidlice. A potom už nezbývá, než vám popřát dobrý večer a dobrou chuť. Takže přátelé, na šťastný život a dobré jídlo s dobrými lidmi. Dobrou chuť.